nemá mikrofon, počkej, dáme mu mikrofon. Máš ho aj připojený. Dobrý den, vítejte v zájezdě do Hradce Králové pro pneumatiky. Jelikož nám chybí pneumatiky, musíme si pro ní zajet. Pán byl na dovolené a proto jedeme do Hradce Králové. Menší výleteček, pouze 3 hodiny tam, 3 hodiny zpátky. Poté dojedeme 4 hodiny do Salzburgu a já si myslím, že dnešní den bude naprosto perfektní, strávený v autě. Jedeme na Brno. Nyní jsme u Hodonína a nabrali jsme lehké zpoždění u pana Tomše, který nevěděl, kdy je 7:30. Táhal jsem ho z postele a byl překvapený. A nyní předám slovo našemu hlavnímu šoférovi Adamovi Opaskému, který se táhne jak smrad a jede, jak kdyby jsme jeli kurva na výlet. Dobré ráno, já vás zdravím. Tak já přidám teda a jedeme. Dneska platí všechny pokuty Jan Macháček, který sedí vedle mě. A náš hlavní kameraman musím představit, Jakub Tomšej. Musím brzdit, počkejte. No, já se tam nevlezu. Co tam traktor? Já musím počkat. Ty doupaš, jak teď uvádí pořád. Uvádím pořád. Jania, zaspívaj nám nějakou našu. Opaják. A tak už se blížíme k cíli. Teď jsme chytli nějakou zácpu. Jankovi se chce chcat, ale nikdo mu nechce zastavit. Jane, co na to říkáš? Tončo. 2004, toto auto se jí dá. 13 000. Můžeme jet. Určitě ne, můžeme jet 300 km a zpátky. Jedeme. Roty. Ne, ještě ne. Ještě ne. Ještě ne. Jedeme. Už to dobalujeme, nemáme moc místa v kufru, ale to nevadí vůbec. My to zvládneme, máme velké auto, jak páni si jedeme. Oldsmobile hovado. Opa, jako ty ses teda pasoval do role vepředu, jo? Já jsem se pasoval do role dopředu kvůli tomu, abych se mohl dobře vyspat. Už trup. Už to má dělat jako už. Redukujo. No, takže počkejte, takže já jsem na sluhách. Čau Míšo. Redukujo. Dobrý. Ty vole. Klobouček. Redukujo. Přeskládáme. To je špatně toto. Musí být trochu kurňa krásně, Dané. Kamošu. Svačí, dáme. Polštářky musí být taky. Všechno bude. Marky, Ty všechno sklenky bude. nedají vedle Vy si to sebe. pro ten, co chtěl. Zkuš můžu. Koby má tam pětí jedno, nebo si vezmeme dopředu. Nevzali jste, že? Já jsem tam dal jedno. Ne. Já a kam mám přidat věc, já mám. No však už to nebyl taky židle, ani stole. Žádnou takovou si nemůžeš říct. Já mám velikou kabelu. No tak už už takovou židlu ty Ale mám to. A vy máte židle? Ne. Ne, to žák, kam bys to dal? Bucket má tady. Ty máš? Ano, Vácku, však jsme se domluvili. Tak ale to už není místo. Ale to tam nevlezi. Tak já mám i takovouto. Tak jestli máš takovou, tak už nevys. Dobrý. Dobrý. Čau. Já mám velkou kabelu, ale má v ní všecko. No tak perfektní, tak to dones. tak to dones. To je dobré. Ale ten spacák se radši viděli, aby jsme to zmáčkli, jak uvidíme, no.
to tam nabalíme. Ježišimaria. To dobré. Máš to dofukneš, Jak ne? to vyčký, já to já zkusím. Piča, Jan, já tady nemám pás. To už zvedáme podvozek. Ne. Zvedáme kotvy, vole. Machec jako opěrku dali ze stříba z piva. Můžeme? Dusíte mu. Dostaň, kámoš. Konečně jsme věli, že jo? Piče, řekl Já musel jsem ještě nevzal žádné CDčko, kurva. Nevadí, my máme Ty tvoje dost. sedačky poslouchal. Já jsem taky nevzal. Tak jdeme na obchvat. Jedem. Kde tankujem? Na obchvat, možná, že tady má. První, co je v Americe, kde tankujem vždycky, když nasedne. Já ne. Po roku jsme tu zas, opa. Jedeme jak páni. Jak ráni, lord. ozralý jak ráni. Tak Jak lordi. Lord Macháček. Tyhle, to je velký objekt. tím je to také klidnější. To jsem očekával, že bude větší rachot. Bude z výfoku na benzínce. V nádrži vír jenom. Nádrži bude rachot. Bavíce, Ahoj. mámce. Ahoj. Kdo do mě jste investovat, pošlijte na účet. Vaše zase. Jak já kurva zjistím. Ti to teče po nohavicách. Jak já zjistím, kolikrát nehová. Maličko. Pozdrav maminku. Ahoj doma. Co jsem měl lulat? Moc. Jedem v noci poprvé. A naposled. Takzvaná noční RZ. Jo. To je trochu dál, si myslím, Vídeň, Salzburg než Brno, Praha. Skoro stejné, vole. To je humáč, vole. To bude vytočení. Tak Volter 73. Na Krems, na 52, že? Který má ten Krems, že? 52 kilák. Ale počkej, dali jak to tam je? Na St. Polten nebo na Krems? Krém za 50 půl. Takže St. Polten 50. Jak říkáš? Tady jsou husičky. Hus? U vás se dneska neštítí cigarety. No už je to jedno. Se neštítí ničeho. My dospělí lidé, ne? A Dalda, to nevadí, že budeš na kameře. Co bude všechno ještě? Ve Photoshopu. A redukovat. Redukovat. Tam budu mít prskavku víc na toho velice. A musí do oklepat, ho nenechá. To měl nej, potom je benzíničky. Prší, jak jsi viděl. Humus. Musculus. Jdeš na ty řízečky. Ty, no ještě na jeden, nějaký menší. Ten je moc malinký. Tak my tu jedem. Což to zamknu? Čo mi smrdí? Běž do piče, dělaj si kozy, že tady budu kvůli té kameře zmokat. Vypadni do hajzlu. Ahoj. Nebudu, mám to rád. Ten alkohol a... Opa, prosím o komentář. Počasí nám nepřeje, ale jinak jako v pohodě. Honza nevidí na cestu.
světla nám svítilo zbytečně vysoko. A domluvili jsme se na tom, že na Bendix zastavíme, zkusíme přifouknout zadek, aby nám světla šly níž, protože nejsou automaticky nějak, že bychom ji mohli manuálně nastavit. A co bych řekl dál, tak jedeme dál, uvidíme kam dojedeme, snažíme se dojet až do Salzburgu, ale bojíme se, že asi nedojedeme až tak daleko, zkusíme to zakempit někde dřív. Děkuju. Začíná, vole. Já se na to vydrbu. Zařvi si ani, zařvi si. Uvolni napětí, zařvi si trošku. Nezarvem si všichni. Co jsme rvali do piče? Všechno to bylo prosté. Se to dá, když Tak to kdybych piča viděl, takto, tady to pičovské místo, kurva! Už jsou piča, jsou napěněný, vole. Uvolni to, Kokot, vole. uvolni. Piči. Zastavíme, já nedáš si poloviční, vole. Kurva. Ze sklesku já ho vykopnu do piči. To jsou nažmolený polovičí. Piča, mám se i vychcat, mám si tady ustlat. Dáte mě, slivovicu. Vždycky nedáme. No piča, tož tady bych neusnul, jaký. By se musel ořet, tak kurva. Co? Jak zmik bys musel být. Nažmolme se jeden chrápat. Ne? Že ráno se probudí, vole, pokrč. Salzburgu, ráno se probudí v Salzburgu. Jenom na videách, že? Na videách o 3 hodinách ráno. Jeden. Prší nebudu zastavovat, že? Jak to můžeš makovat tomu Adolfovi, kurva, ta cigareta Kde? venku, piča, to je zababulaný, kurva, venku. Říkal, že přemýšlel, že nebude kouřit tady. Má 3. hodiny. To jenom přepíše, to jenom přemýšlel. Má 3. do hodiny. Jak mu to počítá, že má 3. do hodiny. Nažmolený jak sípa. Zase ty už máš 5. řízeček. Třeba zažrat Česko, aby mohli do objemu. Rýsovačka příští týden. Do objemu. Noční RZ nám nevychází podle plánu. Pokud ti říkám, že za těma kameňákama by se klidně mohli postavit ten stán. Tož bez brdele jako. Nebo tady důle, všiml si. Tam je zatím metr vody. Tak to taky Borec tam fakt takový stán stavěl v tom Německu. Jako ne tak velký, ale normální stán stavěl. Ne tož furt kurva toto. Kdyby aspoň to sklo nemlžilo. Aspoň to sklo nemlžilo. Krásně teplučko, venku kolem 24. Drážek za hodinu. Na koubání. Píča, ale nepřeháňaj, Jan. Tak já jdu také. Ježišmarja, nejdu. Máke, venku je marast! Nějaký komentář, jak máš? Ne. Čína. Je tam pěk. Nažmolme se. Kde budem spát? Pak se odrazíme, že? Jak to? To už vidím, že budeme stavět ten stán tady kurva v té metrové vodě, piča. A jo, co ještě jedno? Bude? Tak už vychází slunko, běž. Ne, je fakt, že... Je fakt, že vidím hovno. Ano, však zastavíme. Teď je otázka, buď to budeme stavět stán, nebo budeme spát v autě. S tím značně souvisí hladina alkoholu. A jedeme ještě někam nebo ne? Janos. Můžeme jít dofouknout tu zadní nápravu, ale jestli to pomůže stejně vidím. To se zvedne prý tak o 25 až 40 čísel to auto. Takže kam to půjdeme do Budeme fuku? rýt. No, vedle, na tu pumpu, jestli mají pumpy. Pojďme, no. Oni tam mají, oni se snaží zabrat konkurenci. Jsme za zkoušku nic nedáme, že jo?